Takže ahoj lidi, vítám vás u nového videa z FIFA 24. Hraju na Nintendo Switch OLED a mám vybrané už týmy. Hraju za Real Madrid. Spouštím hru, nechám dresy, jaké jsou, zapnu hru a jde se hrát. Nevím, jestli to úplně vidíte dobře. Jo, dobrý, tak. Měli byste vidět dobře. Jo, kdyby něco nám dobrou kvalitu natačím na mobilu, jo. Tak, jde se hrát pod... Tak. A začínáme hrát, jo. 3, 2, 1, hrám. Hrám. Tak nahrávám Viniciusovi, Kamavinga běží. Tak, nahrávám Crossovi, to ještě stará FIFA, jo. To ještě Kroos neodešel. Bellingham. Můj favorit v Realu, Vinicius. Potom nahrávám Rodrigovi. Nahraju to Valverdemu. Tento nahraje Viniciusovi a sakra, Vinicius netrefil. Tak běžím. Tak. Beru. Pojď. Jo, ne, on míč útočí na naši bránu. Nahrávám. Dopředu Rodrigovi. Nahraju Bellinghamovi. Viniciusovi a střílím. Ne, špatně, já jsem to blbě. On spadl tlačítko. A z mají výhodu. Ne, dobrý. Já jsem to ubojoval. Nice. Kroos, Vinicius. To, co bylo? To byla trochu ostuda lidí. No. Protože já jsem to dlouho držel, to tlačítko, takže ty nakopala, zase dozadu běžím. Že on to blízko nedává. Co? To bylo poprvé. Tak, jo, mám míč. Tak, Rodrigo běží. Nahraju. Ne, Bellingham. Sakra. No, tak běží. Teď Diaz má ten míč. Jo, lidi, kdyby něco, neznám úplně ty jména, znám jako jména Realu, ale některé už ne, protože někteří tam jako už nehrajou. A když tak tady to máte napsáno, to Haaland, Hermelitao. Tak. Teď mu to asi, jo, tady, dobrý. A teď, nice. A běž. Ne, on mě podkopil. Tak. Ale furt jsem nepřišel, jak se dávají skluzy. Aha, tak už jsem přišel. Ne, červená! To si děláš srandu. No, tak to je v dupě. No, a ještě, jak jsem mu podkopal, ještě do něj mu kopl dozad. Tak a kopal. Trochu musím se připravit. Nesmí dát. Aha, on to dal úplně blbě. On to měl nakopnout, podle mě. Ale kdybyste chtěli, tak můžu natočit FC Mobile, a jo. Mám tam asi 110 tým. Tak bychom mohli natočit video. Sakra. Tak a zkus. Tak. Ne, já jsem mu minul. Pojď. Jo. A běžím. Jo.
Jo, jo, jo. Ne, ne. Co to je? Co to bylo? Tak. Běžím, běžím, běžím. Bam. A ne. Ne, rozhodčí zas. Píska. Ne, to bude žlutá. Ne, prosím, ne. Dobrý. Kamu, máme už jednu červenou a mám byla zase žlutá. Chápete to? Já třeba vůbec. A to nebyl tak hrozný faul. Dělali, jak kdyby se mu úplně něco stalo. Jasně, budou si kopát a go, že? No, tak já běžím tady dozadu. On nahraje. Ne? Ne, mám Hunina. První poločas, ne? Nebo jsme dohráli? Penalty, že by? Že by? Tak lidi, to je pro dnešek všechno. Příště si na to uděláme další video z FIFA a napište do komentářů, jestli byste chtěli FC Mobile. Tak čau.